Sešo, nakladně je dobře známý, že tady během léta trénují odchovanci klubu, který třeba působí v jiných klubech, ale jak jsi se tady třeba ocitl ty, jak vznikla tahle spolupráce? Tak já už jsem tady trénoval před 2 rokama nebo před 3. Jarda mi vyšel vstříc a letos se to stalo zase znova. A Jardovi jsem vlastně vděčný za to, že mi vyšel vstříc tímhle tím způsobem a můžu si s klukama zatrénovat. Jak tady na trénincích působí ta vaše golmanská parta? Jste tady 3 brankáři, dáváš jim třeba nějaký rady nebo zkušenosti přece jenom? Máš to hodně ať z nároďáku nebo z ciziny? Já si myslím, že kluci jsou, Cigi je dost zkušený golman a Brzy vypadá výborně na tom ledě, takže si myslím, že není potřeba nějakým způsobem radit, nebo zatím na to úplně nedošlo. Jak to vypadá s tebou zatím? Přece jenom už sezóna se blíží, pořád nemáš nikde podepsáno, tak jak vypadá situace ohledně tebe? Tak já jsem vsadil letos na to, že si na to počkám, díl. Nějaký nabídky jsem měl, ty jsem odmít. A teď, jak se to pomalu rozjíždí, tak to čekání je svým způsobem dlouhý, ale já doufám, že se mi to vyplatí. Je reálný to, že by si třeba naskočil základno do nějakých zápasů na začátku extraligy? Reálný to je. A všechno závisí o tom, jak se domluví vlastně třetí strany mezi sebou. Já těch informací za tolik nemám, ale určitě, kdyby o to byl zájem, nebo kdybych já mohl nějak pomoct, tak bych rád pomohl. Dokdy by si chtěl mít teda tak asi přibližně jasno o té své budoucnosti? Dokdy je to pro tebe ideální? Neřeknu. Neřeknu, protože to nevím. Já nevím, to září si ještě počkám, ale pak už bych to začal nějak řešit, protože to taky není dobrý. Brankaře je přesně taková specifická pozice a úplně se to nedá jakoby chvíli tady a chvíli tamhle, nebo já nevěřím, že to tak funguje, takže ještě si počkám celý září a pak už bych to řešil. Takže prioritou je zahraničí a varianta, že bys třeba byl celou sezónu na Kladně, asi není. Pro mě bylo prioritou k zahraničí, chtěl jsem si na to ještě počkat, myslím si, že ta nabídka by mohla přijít, ale samozřejmě já mám velkou rodinu a když to nebude takový adekvátní k tomu, abych odcházel, tak si myslím, že tahle varianta je taky otevřená. Radku, jaký je pro vás spolupracovat v trénincích tady na Kladně se Sašou Salákem? Přece jenom ty máš zkušenosti z mládežnických reprezentací s těma golmanama nejlepšíma vlastně. Tak pro mě je to samozřejmě velká zkušenost, protože vždycky, když pracuješ s nějakým golmanem, který už má něco za sebou, tak si z něho můžeš něco vzít a Saša už toho prošel dost, takže když se spolu bavíme nebo takhle, tak už je vidět, že ví, co chce, co mu vyhovuje, nevyhovuje a tak dále. Co to může dát našim brankářům? Třeba přece Cigi už je zkušenější, ale Adam je pořád mladý golman, který se učí, tak co to může jemu třeba dát? Tak já si myslím, že pro Brizgyho bude velkou zkušeností být vedle něj kvůli tomu, aby viděl, jak funguje v tréninku, jak mu pracuje hlava před tréninkem, jak se připravuje a když ho vezme si od něj, já nevím, pár slov, co kde prožila, tak si myslím, že tadyhle v tom ohledu by mu to mělo trošku přispět. No.